Zdravím tady Trout, vítám vás u čtvrtého Sovlu za trpaslíky, kde jsme v druhém aktu. Zase, jelikož jsme dostali párkrát pěkně přes držku, ale teď by to mohlo být lepší. Máme pěkně namakanou Deep Guardu, takže uvidíme, jak nám to půjde. A půjdeme asi vrchem. Jo, půjdeme vrchem, pak to řízneme tady tak jako pěkně dolů, doléčíme se a tady uvidíme. To zní jako plán. Tak, jdeme sem. Chtělo by to ještě pár jednotek. Tak fajn, takže víme, že chceme dát rangery dopředu. Víme, že tebe chceme dát kdo ví kde. Tak tady, Deep Guarda. A tady ta partička. Tak, ready. OK, vozy. A skirmishers. A vozy. Dobře, ty vozy se nikam nedostanou. To je v pohodě. Když se sem nedostanou tyhle vozy, tak se sem podle mě nedostane vůbec nikdo. Potřebujeme jít dopředu? To jsem možná trošku podcenil, dobře, nevadí. Tak, hele, tady jsou další vozy. Ale to my vyhodíme. To my vyhodíme tady, tak. Dobře, tak ne. Tak taky ne. Já nebudu riskovat, že to nenačaržuju, jo, takže... Půjdeme tímto směrem. On to všechno vysejvuje, no to nevadí, protože dostane ještě pistolu do držky. Tak, teď to otočím. Tím pádem 100% to charge, ne? On mě bude střílet, OK. Což je v pohodě, protože to já vykryju. Tak. Teď můžeme vzít a můžeme tohle dát semhle. Nedostřelím? Tady dostřelím, dobré. Sice jenom 1.6, tak nic. Ha, 3 mrtví trpaslíci, proč? Proč? A já se ptám, odpovídám si protoč. Tak, dobré. Tady nahodíme vás. Tak. A trojky. O, krásné. Krásné, tak jo. Done. Furt se mi zdá, že mám nějak málo lidí, jakože. Chargenem, seberem ten vůz. Tak. Dobře, dáme... Ne, počkej, já můžu dát tohle. Což samozřejmě je na prdlajz, ale tam... proč dva rangery chcíplí? Proč dva rangery chcíplí? No nic, tady potřebuju dát si pohyblivost. Tak, taktický ústup. OK, to je dobré, to je v klidu. To je v pohodě, takže když to tady lehce vymanévruju, tak můžu střílet sem. A on to samozřejmě save ne, protože proč by to nesave?
Tak, ten tady nečargne, teď. Já se tady dokážu schovat za to křoví a dokážu možná vymanévrovat i tu deep guardu. Zkus prosím tě vymlátit ten vůz. Dobře, dobře, někam se dostáváme. A já se potřebuju schovat. Tak, teď mi ten vůz nečargne, výborně. Teď hodíme deep guardu. Jo no, tady to je na prd, že já nečargnu tohle, ale to nevadí. Já potřebuju s dovolením ten vůz jako zabít, ne že tady budeme takhle šaškovat kurník. Dobré, aspoň tři. Sebrali, vyhrajeme to na morálku. Což je pozitivní. A, vyhrajeme to na morálku, Bčka. Tak, super, no a teď, otázka za všechny prachy. Já můžu čarnout ty střelce, val tam. Teď si hodíme countercharge. A to bude všechno. Mongrel pack mě docela rozčiluje. Co je to tady? 3-3-3-3-3-1 Hand Weapon Ambusher Scout. Dobře, tady potřebujeme rozmlátit ten velký pack. Takže tam potom si hodíme debuff. Tak, já si můžu vylečit. Já nechci, ať mi tady chcípají trpaslící kurník, kdo to vymyšlí? Tady potom tě čarně s deep guardou, to je v pohodě, ale tím pádem zkusíme tady tohle vymlačit. Cipni, yes, to stačí. Tak, Borez jede tady, výborně, takže můžeme vzít, rozmlátit tě. Dobře, tak ne. Ale můžeme zdrhnout. Tak, ten se tady nedostane teď. Haha! Tak jo, dáme deep guarda, potřebuje tady vyhrát. 100% to rozmlátit. A ty, prosím, pěkně střílej tady po těchhle z těch hydrolacích reroll. OK, to se dá. Kdyby neměl 4 defense, bylo by to lepší. Tak. 2 chcípnou. Dobré, no, tak máme naštěstí reroll, takže nám to něco málo pomůže. Zdrhni, to musí dát, jsme vyhráli o 7, yes. Tak, my se teď dostaneme sem. Pokud vyhrajeme ještě i tady, tak je to úplně v pohodě. Dobře, tak ne, možná. Wow, 2. Ty jo, dobré. Vyhráli jsme, dvojkový save, to se hodí, 5, ano, krásně, zdrhlo to. Takže máme free helikoptéru. Můžeme s tím začít něco dělat. Deep guarda, tak to 100% charge, tohle jak nás to neprudí. A nikdo jiný chargeovat nebude. Tak, deep guarda, to nemusí rozstřískat, to je jako jasný. Tím pádem... Ale proč bychom se netěšili, když nám... Minus 2, protože oni jsou v lese. Dobře. To samozřejmě není dobrý, protože takhle dostávají nějaké bonusy. OK. Není dobře, dokážu zdrhnout? Yes! Dokážu, nice. To znamená, my se potřebujeme... zbavit tady těhle ideálně. Dobře, tak ne. Vyrovni to trojkovej save. Teď otázka, dokážu já zase zdrhnout? Nedokážu.
Nedokážu, ale dokážu načaržovat je, takže my to budeme tady řešit. A počkej, dokážu zdrhnout, tak to je super, já jsem zapomněl, že nemám ty postihy. Riddle zatím nepotřebuju, Deep Guarda tady musí vyhrát i bez bonusu. Takže hit, výborně, šestkovej, krása, ta power, to je brutal. Máme power po charge a ještě máme power, já bych jim dal klidně dual, ať mají útok navíc, tři útoky by byly psychedelické. Tak, charge proč? Nepotřebujeme. Tak. Tak, tady načaržujeme zezadu. Možná i z boku, to bude v klidu. Tak, tady pal. Pěkně. Pěkně, tak. Vydal, nepotřebujeme takto. Zdrhni. Střelet nemusíme. Uberem Deep Guardu. Mhm. To víš, že jo, určitě ne. Tak, výborně. Activate. Reroll, nahoď. To tady víc útoku. Tak to nahoď sem. Tak, zdrhnul tohle kolo, což je v klidu. To by mělo být OK. Deep Guarda. V případě domů se načaržuje dozad. Nic. Hej, to jsou zase savey. Tak a teď máme trpoše s Riddlem. Pojď, 6 útoků. No, 5 plus. Aha, krása. Weapon plus shield, to se vyplácí. To je jako na ty střelce fakt dobrý buffík. Nemusíme se o ně tak bát, že je někdo načaržuje. Máme level upy, paradička. Jsme na tom s lidma. Docela dobrý. Docela dobrý, takže jdeme a level up. Byl nějaký update, že máme. Vezmeme unit size, vás je málo, vás je jenom 13. Tak, 2 až 3. Že vás jako vylečíme. Level up u inženýra. Skill, dáme si post battle, potřebujeme ještě nějaké prachy sebrat s tebou. Level up, bonus, ranged attack. Já si dám bonus one hit for ranged attack, jako proč ne. Vezmeme prachy. Crossbow, tady bychom se chtěli do toho. Tady a Deep Guardu dolečíme, ať je vás 10, kluci. Tak, super. Tak, máme 260, tady by se mi hodil nějaká jednotka. Tak ne, Holy Gift, CD. Unit Riddle, ne, Fail Damage. Jasně, Deep Guarda, normálně Deep Guarda má dvojkové savey a ještě bude rerollovat savey. To je brutál věc, my máme nabufovanou. Oh. Tak, ta Deep Guarda to musí roztřískat, tam není jiná možnost. Dobré, tady, pak bychom to mohli vzít tady. No, nějak teoreticky. My už asi nebudeme mít prachy na jednotku.
A tím pádem budeme vylepšovat stávající jednotky, něco tam bude mít za bonusy. Deep Wood Protectors, to není dobře. Deep Wood Protectors, to vůbec není dobře. Tady, někdo tady bude 100% v tom lese, hej. Neříkej mi, že tady v tom lese nikdo nebude. Nebude, tu jo, drsně. Ok, ale máme tady Riders, Angels. A samé takové jako další blbosti. Já vás potřebuju dát dopředu. Z jednoho prostého důvodu, vy máte takové dobré bonusy. Sakra. Drsnej save, drsnej save. Dobře, jak chleba. Tam jsem si jich samozřejmě zase nevšiml. Zkusíme teda tady nebo tady. Počkáme, až přijdou blíž a zkusíme, když tak pásnou rangerama. Tak, skvělý. Že to je dvojkový save s rerollem. Hej, dvě jedničky! Chápeš to? Já tomu nerozumím. Já tomu fakt nerozumím. To je vozová hradba, tyjo. Musíme toho eagle sejmout. Dobře, černý jestřáb nesestřelen, to není dobře. A zase dvojkový save s rerollem, ještě že jsi to dal. Tak. Cípni. On to fakt přežil? No, takže mi načaržujou koně. Ty krása, dobře, no tak jo. Samozřejmě, že to nedostanu, ty. Tak se to bylo pěkné, tohle bylo pěkné. Tak, ti se nedočaržujou. Kdo bude čaržovat kam? To jsme pochopili. Ty koně čaržovat nechcou? No, dobře. Jo, čtyřka. Čtyřka s rerollem, to není špatné. Tak, dejte si reroll a zkuste tam něco vymyslet. Blbý. Au, dobré, save vyšel. Krásné. Jsem využil jeden ranger, protože prostě proč by nemohl. Co mi to vůbec dá, ha? Jsem měl možná vzít tady, jako fakt jsem měl možná vzít a tady vymlátit tohle, no to je jedno. Třeba zabít toho orla. Jo, dobré, orel je down. Černý orel se střelen.
Nice. Blbý je, že mám jen dva životy. Wow, dobře, ale dvojka se s Lidolem. Ještě, že tam nehodil další dvě jedničky, když zůstal přes držku. Tak, super. 6 plus jsme vyhladili, úplně krásně. Myslíte si, že budu moct čáčnout ty dancery? Zjistíme. Nemůžu, ok, to nevadí. Já můžu tady ty střelce. Ok. Ne, dobře, nemůžu, tak jo, sakra. Chargeneme, protože proč ne, co jiného tam chceme dělat. Nic dalšího nemůžem. Měl jsem počkej, já můžu, dobré, tak chargeneme ještě aj ty koně. Proč ne, aspoň jim zrušíme charge a nebudu mít bonus. Budu začínat? Ne, samozřejmě, že ne. Ale jako ty savey nemáme špatné. Tak, se potřebujeme dostat tady. No, už jsem si říkal. Dvojkový save z Rirolem, to je největší blbost, co můžete být. Tak, se potřebujeme tohle. Jsme to moc netrefili, ale nevadí, když tak se natočíme a zkusíme počárnout ty alfony. Hit. S Rirolem. Krása. 5 plus. No, úplně geniální. 3 s Rirolem. To je bohužel blbý. OK. Nebudu si stěžovat na naše savey. Jako hodit tolik strojek, to je masakr. Tak, dobré. Tak, dobře, tady netrefil vůbec nic. To nevadí. Důležité, že nečaržoval. Šestka, super. Charge. Ty můžeš sem, výborně. Nikdo další, confirm. Au. Tak, teď potřebuju tohle, hodit si pohyblivost. Tak. Tak. Nedostřelím samozřejmě, jasně. No a Deepguarda. Kdybychom náhodou nevyhráli, tak chargeuje tady. Bude všechno záležet na morálce a na tom, kolik jich vychcipanu. Moc jich nechciplo. Trojkový hit není dobrý, dvojkový save. Ještě tam ještě to žije, ale není to úplně. A samozřejmě, že to dá. Já mám také podezření, že mi chcipne ta flying machine. Já mám takové podezření, hraničící s jistotou, že mi chcípne ta flying machine. Krásné. Zdechni. Tak, tohle kolo zdrhne, no tak to je super, bohužel. Flying machine, co se nedostane. Bohužel, to asi nesejme. Jako bude záležet, kolik toho trefí, jo, ale... No, jasně, dvojkovej save nestačil. Teď to rozmlátí tady kluci z Deepguardy. Bohužel jsme fakt přišli o flying machine. Ale to je v pohodě, my tady máme po cestě hromadu lečení, já tam asi stejně budu brat zlato, takže uvidíme.
Takže ono jakoby zpátky. Tak, vezmeme z rangery, ty si zkusíme teda dolečit. Vezmeme prachy, to není zase tak podstatné. Disciple. Cavalry and Chariots. Vezmeme si unit size, proč ne? Vezmeme si unit size, vezmeme prachy. Vezmeme prachy a Deep Guarda. Vezmeme Adivas plus 5. A tím pádem chceme tohle. Tak, teď jdeme nakupovat. To znamená, půjdeme buď sem a potom tady přes lečení. Co zní jako plán. Mohli bychom ještě něco koupit. Hele, vezmeme katapult. Ne, kašlem na katapult. Já prostě nechci brát katapult. Já nechci brát katapult. Mohli bychom vzít další crossbows. Nebo máme tady tolik vylepšení, co potřebujeme. Jako. My potřebujeme tolik vylepšení tady nabrát, kurník. A Marksman Rifle. Hej, vezmem crossbows. Vezmem prostě crossbows. Koupíme si Marksman Rifle. A teď jdem šetřit prachy prostě na to. Takže jdeme sem, nebo sem. Tady budeme mít jeden souboj. Já teďko se léčit nepotřebuju, takže půjdu dolů. A vylečím se tady. To znamená, tady budu moct vzít všechny prachy, co budu potřebovat. OK, takže takový je plán. Jdeme dolů. Tak pojď. Dwarven Accessories, takže to je to plus 3 síla. A to jde samozřejmě na naši Deep Guardu. Hej, ta Deep Guarda, se teďko rozmlátí úplně všecko. Oni mají skill 5, power 5, můžou si zapnout power 8, tož je i na obry, že budeme je prostě vundovat úplně šíleně. Mají defense, ta power se jim zvedne ještě plus 1, když chargenou, mají 2 útoky vundy. Mají plus 1 do saveu, mají reroll saveu, jako jestli něco vyhraje tady tuhle hru, tak je to Deep Guarda. Sice tady jsou ti hnusáci a tam budou trýmení, to ještě bude problém. Já potřebuji si dát asi reroll proti těm chargům a tak. Ty kráso, no, jako na to se docela těším, tyjo, to bude masakrózní. Tak, nahodíme, já tady nemám nikdy žádné stromečky, no, tak to je super. Vezmeme tady tebe. Shield. Tak, vy se tady dokážete totiž bránit sami relativně. Tady vezmeme Deep Guardu. Jsme ready. Tak, driady. Au, tady tohle, tomuhle se potřebujeme vyhnout. Tomuhle se potřebujeme vyhnout. Nebude stačit. Ach, sakra, to nemůžeš to... No, jasně, to nemůžeš... Co je tohle? Deepwood Druids. Deepwood Druids mi netra... Jo, počkej, jako to je... Jo, on je tam jako druid s těma lancerama, okej. Okay. To bychom asi taky mohli... Co to regrou? Forest Spirit Unit, okej. Okay. Tak, taktický ústup. Okay. Ale jo, já se odsaď dokážu dostat, to je v pohodě, že mi nic nečaržne. Jenom potřebujem fungovat, odsaď tak vezmem. A dobře. Tak, vezmem Deep Guardu. Tak, my už dokážeme... Kolik jich tady zabijem?
Oni mají dva životy? Jo, oni mají dva životy. To je to blbý. Tak, toto. Driady budou nepříjemné, neříkám nic. Ale jak říkám, spolíháme na Deep Guardu. Můžeš prosím chcípnout? Dobře, tak můžeš. Ok, tam se dokážeme dostat pryč. Ten se tady nedostane. Super, super, super! Tak. Charge. Charge s dovolením jako vůbec žádné, děkuji. Tak, máme activate units. Což chceme, protože já si chci dát body. Cípni. Dobře, tak ne. Tak. Koníctví, jasně. Cípni, driádo zatracená. Tak, super. Takže už jeli tyhle ti dva. Ty máš dva vystřely do toho, co má jeden život. Tého. Yes! Skvělý. OK, tak to uděláme jinak. Tak. To nevadí, to nevadí. Tak. Super. Tak, výborně. No a teď tady máme teda tu Deep Guard, která... Musí chargenout ty zatracené driady. Tak, teď si to tam krásně zablokovali. Yes! Pojďme! Protože jestli tady vyhrajem, tak to vezmem prostě kolo od kola, no dobré, tady bohužel chcípneme asi na ty, no dobře, tak tady chcípneme 100%. Ale odvláka mi toho Trimena.
Tak, já teďko teda vím, že 100% potřebuji tady, abych vyhrál. Že rozmlátit těch, jako co nejvíc těch zmetků. Wow, to jsou teda zase savey. Tak, pojď tady předu. Tohle není dobře. Tohle není vůbec dobře, to znamená, já vím, že co musím dělat tady. Aha. Říkám, vůbec není dobře. Ale nevadí. Tak, zapte, ne. Zapte ty driary. Dobře, tak ne. Ale jo, jestli tady dokážu čaržnout z boku, tak tohle vytřískám. Počkej, co je tohle? Kus 2 defense, to asi nevím, to nám asi bude jako k ničemu, ale to nevadí. Já můžu aktivovat... Ne, to si nechám na tady tyhle věci, dobře. Já potřebuji zablokovat, ať mi tady nejde s těma. Lehce rozbil. Je potřeba zablokovat prostě. Hit a reroll. Pojď, yes. Prás, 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 10. To musíme dát. Tak, ti zdrhli, skvělý. Blbý je, že tady nezůstal nikdo, koho bych mohl tohle kolo čaržnout znova. Že se budeme minimálně jeden... Oh. Neříkej mi, že nezabiju toho orla, kurník. Nezabiju toho orla? Dobrý, zabiju to, aspoň zabiju orla, fuj. Jsem se jako vyděsil, že nedáme toho orlíka. To by nebylo dobrý úplně. Ty rimeni můžou být problém, no. Co? Ty charge sem. Tady ti to můžu zrušit. A víš co, jo. Já ti zruším, nedostaneš bonus za ten charge. Reroll. Ty tady, Ranger, kdyby máte ty great vapeny. Musíme se tady schovat. Teď nás nenačaržujou. Musíme se schovat a pomalu začít mlátit ty driády. Dobré, ale to je v klidu. Ten charge je tady. To je v pohodě. Já si potřebuju teda tady. A ta ne, počkej. Tak, dvě možnosti. Buď to... Dobře, tak trimena ne, takže chargeujeme driády dozad. V klídečku. Tady samozřejmě nemám ty crossbowmeny, co potřebuji, abych je měl. Tak nic, nevadí. Jeden jenom. Dobře, crossbowmen. Okay, crossbowmens. Chlapci, opatrně, jako. Nechte něco naživu. Tak, tady vymlátíme ty driany. Bylo pěkné roli. Tak, zůstala jenom jedna driada, to bym taky nemuseli vyřešit. Ano, děkuji. A teď máme problém s těma trimenama. Což,
Deep Guarda, charge tohlete v pohodě. Tady s tím nic neudělám, což je blbý. Tady můžu do Dryad, ale nepotřebuju, díky. Já potřebuju... Já potřebuju dělat jiné věci. Tak, to si počkej. Tak, super, super, super. Výborně. To je skvělý, protože teď já ho potom dokážu načaržovat tou Deep Guardou. Což samozřejmě teď, tady se teď neotočím ani o milimetr, tady jsme prostě bloknutí. Tady jsme prostě teďko bloknutí, to není dobře. Takže takto. Dobře! Já vím, že se chci vytočit a otočit a jako to. Těch pár vystřelů já uželím. Tak, teď Deep Guarda. A to musí zmlátit, 7. Morálka? Na krása. Takže teď Deep Guarda může chargenout toho Treemana. Jo, vy fungujete, super. Zva safe, to nevadí. Morálkově bychom to mohli, jo, dobrý. Tak, ti trpasíci to tady zadržujou. Teď v tomhle koloni zdrhnou, Treeman mě chargeuje, což je jasný. A já nepotřebuji nic dalšího, protože proč bych to dělal. Tady mi stačí vystřelit. Kdyby byly zkušenosti ještě i za killy, to by bylo krásné. By se nám vyplatilo to tady vymlacovat. Ale to vyhladíme jenom pro svůj dobrý pocit, že jsme trošku odplevelili tady ten les. Naševka má jako hromadu schopností. Ta puška není úplně nezbytná, ale já jsem rád, že ji máme, protože v nějakých případech se to může docela hodit. Tak, dobré, no a teď Deep Guarda, ta si zapne kladiva. A uvidíme, jak budou saveovat tady ti Treemani. Tak, on už teďko nemá bonusy. V pohodě, dva mrtví. To jsme schopni jako přežít, si myslím. Morálka v pohodě. I kdyby nebyla, tak cajk stejně, protože konec. Tak, on má 3 trefil a my máme 4-kový save s rerollem. On dobře, tak víme, že nám jedna Deep Guarda chcípla. A teď máme 15 útoků na 3. A on má 5. Jej. 5 s Treemanem, 5-kový save s Treemanem. Chápete to? To je brutál. Tak, pojďme. Tak, co tady máme pěkného, kde? Flying Machine, vím, že se nám vylečí, takže jdeme level up. Ranged attack and combat attack proti monstrum. Dobře, škoda, že to nedáváš svoji jednotce celý, to by bylo úplně super. Tak, tady vezmeme prachy. Tady vezmeme buď prachy, nebo se vylečíme, abychom byli totálně full. Hele, vezmeme prachy, protože nikdy nevíme. Tady vím, že se vylečíme, takže vezmu prachy, level up, replenishment, anebo plus 3. Vezmeme replenishment, proč ne? Tím pádem můžeme vzít prachy. Prachy a prachy. Máme 80 peněz. Tak, a teď je otázka, chceme jít tady a tady. A nebo tady a tady ještě nějaké získat nějaké peníze a potom se vyléčit před finální bitvou. Já si myslím, že to bude možná lepší. Máme 170, takže jdeme dolů. Magic item pro commandera. Tak jo, a z toho ještě navíc budou peníze. Tak to jsem úplně nechtěl, ale to nevadí. Bulls, takže to budou všecko... Dobré, počkej, tak to musíme nějak vymyslet. Deep Guarda. Proč je Deep Guarda po 6? To není dobře, já teď nevím, které crossbow jsou ty lepší. Teď se můžete otáčet, kluci. Ready. Tak, boost, ty kráso, samé Minotaurus. Dobře. Thank you.
Tak. A dobře, to nám nefunguje, to nevadí. Tak, ti zdrhají tady, skvělý, to znamená, teď máme šanci tady tyhle sty tak jako úplně zasekat zase. Chceme prásk, prásk, prásk. Čtyřky, no, vidíš, jak ti to jde. Vidíš, jak ti to jde. Tak, teď jsou tady bus. Ti mě jako docela zatím ignorujou. A možná budu muset s těma dle zdrhnout. I když. Ne, dobře, zůstaneme kde jsme. Tak, tady potom musíme vymyslet tohle, co budeme dělat s těmahle. Opět 4, tak pojď. Dobře! Jako tohle bylo super! Tak. A já... 3, 3... A mohli bychom teoreticky... Teď můžu střílet. Zkusit tady tohle vyhladit, anebo začít zpracovávat tyhle styky. Okay. Jo, my jsme schopni se dostat jako mimo je, takže... No, super. Tak, charge. Charge nikde, překvapivě. Jo, charge nikde, určitě nikde. Tady nechci chcípnout. Mám jenom jeden žip. Tak, aktivace. Lepší, čtyřky, pojď. Dobré, tak nic. OK, ten se tady vrátil, ten se natočil. To je super, protože tady jsi zase úplně v háji. Tak, já tady zkusím tohle prostě dobře, ne, neusmažím ho. Nevadí. Proč té pistoli není špatné? Tady, OK. Dobře. Proč jdete do mě, do prkna? Tak, super. Výborně, a teď otázka, dokážeš se dostat mimo? Nedokážeš, počkej. Ale... Tebe se stačí dostat mimo sem. Dobré, takže já si dám s dovolením pohyb. Protože to mi umožní střílet, ne? Cípni. Super. Tak, tady máme dva ty bulls v boku, krásná akce. Bohužel tady, dobré, tady chceme jako chargeovat, to je v pohodě. Kdybych mohl jim do boku jít, no tak to je super, to nechci. Proč bych to dělal? Thank you.
cípni. Yes. Tak, tady se dokážeme dostat pryč. Já tady určitě nechci zůstat. Takže půjdeme tady, já se budu dělat tady s něma. On se otočí. Což já vím, že teďko já už se nedostanu nikam. Dobře, to není dobře, to není dobře. Takže to zkoušel, jestli tady dokážu chargenout někde, nebo ne. Že tohle tady se obávám, že mi dokáže jako docela brutálně podsuchat. Tak, dobře, dokážeme střílet. Ou, to byl pěkný shot. Další bull minus. Kdyby se mi podařilo je tady jako upálit v tom kole, tak by to... Dobrý, já jsem si říkal, že tam se dostanu, ani naštěstí nechuj. Tak. Cípni. No, další bůl, OK. Muset asi vzít a otočit, protože to jako nemá smysl. To asi nemá úplně smysl. Mám jako blbý, že chcípnu, že mi tam jako chcípne 50 rangů. Trojka. Yes. to je tak brutálně dobré, to je prostě úplně šílenost. No, jenže tady to bude problém. Jako vážně to bude problém. Já je dokážu, že nebudu do nich čaržit. Určitě nečaržujem. Určitě ne. Určitě ne, určitě ne. Protože tady ať se vrátíš a otočíš se zpátky. Se nedostaneš teď, že teď jako tak. Přesně to jsem potřeboval, uděláš. Jo, to je jedno, protože... Proč je to jedno? Protože já teď čaržím tou Deep Guardou. Upal tam něco. Jo, krásné, pěkné, super. Prásk. Jako ti bulls, ti jsou docela brutal. Tak, já potřebuju otočit se sem. Zastřelit. Výborně. Otočit se sem. Dát vám rido. Je to ta parta? Jo, jo, head weapon plus shield, skvělý. Oni furt nezdrhají? Wow. Dobře, tak nic. Ale morálka by, co? 5 plus? Ty krásu, dobrá, vy nemáte. Oni nemají taky dobrý defense, jak jsem si myslel. A morálkou to nedali. Wow. Tohle bylo krásné, tohle bylo úplně skvělé. Úplně parádní. Tak, level upy. Jo, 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 level up. Rangers. Cavalry and Chariots, ok, pojď. Prachy, inženýr. Tak tohle je brutál, oni to fakt jako vyto, oni to fakt poměnili docela dost. Flying machine.
Fail damage save, to chci taky, ať nechcípáš. Vezmem prachy, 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 level up, crossbows. Jedničkové range, a no, to jsem taky mohl vzít, dobré, tak to nemáme, vezmem prachy a prachy. Continue, dostali jsme power a defense, no jako OK. Teď máme před sebou ještě jako minimálně dva souboje, možná víc, ale tady není důvod. Buď tady se půjdeme léčit, anebo půjdeme pro nějaké tady bonusy, protože není důvod tady bojovat. Tohle nám dá zkušenosti stejně, jako tady toto. Navíc se vylečíme, tady bychom mohli chcípnout a prachy už nevyužijeme. Jo? To by mělo smysl, kdybychom hráli na levelu 7, protože na levelu 7 máte ještě třetí akt. Tam jsem byl zatím jenom jednou za Dead Nations a docela dost mě to překvapilo. Jo, nebudu lhát. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.